Já už jedu. Mám tady před sebou pana starostu města Veselí, Miloša Kozumplíku. A Milošku, takže prosím tě, jak to bylo s panem Bezděkem a tvojou rodinou? No, tak pan Bezděk byl přítel mého otce. Stýkali se, samozřejmě, to není tak daleko, aby ty návštěvy nemohli vykonávat. A samozřejmě otec, který byl takým milovníkem umění, u něj získal nějaké obrazy. Co já si pamatuju, tak jsou vlastně tři. Ten první, to je téma stěhování nevěsty, něco podobného, jak je za mnou tady. A ten poslední, to už byl z nějakého toho roku novějšího na kraji koncem 70. začátkem 80. let. A je to vlastně tanec, je to akvarel a je to vlastně horňácký vermuň. A ten jako máte doma, jo? No, je to... Tak můžeme to jako řez, jo? Dobře. Takže děkuju. Aby to nikdo ne, tak děkuju, pane starosto.